Jak by si zhodnotil ty dnešní utkání proti Liberci? Špatně, no, prohráli jsme 3-1. První půli si myslím, že jsme hráli hodně špatně, že jsme nehráli to, co jsme chtěli a to, co jsme si řekli. A druhou půli jsme začali dobře, ale druhý, třetí gol jsme si dali sami, a teda konkrétně ten třetí, já jsem udělal chybu a bohužel jsme prohráli a spadli jsme na zem zase, no, bohužel. Byly tam nějaké šance, které se měly proměnit, nebo dneska to až k tomu tak nebylo? Tak dneska jsme asi toho tolik neměli, ani soupeř, spíš to byl takový bojovný zápas, ale bohužel, no, na stavu 1-1 jsme to měli si trošku uklidnit, ale místo toho jsme si nechali dát prakticky dva vlastní góly. Vy jste připravený na Liberce hru, nebo jste od nich čekali něco jiného? Tak my se snažíme hrát furt to samý, ale věděli jsme, že Liberec je hodně nebezpečný na útoční polovině, že sbírá hodně balónů, takže podle toho jsme to chtěli hrát za ně, protože jsme věděli, že jsou vysoko a stojí vysoko celá obrana, ale to jsme bohužel první půli neplnili a druhou půli už se bylo opakovat, no, prostě za stavu 1-1 tam jsme se tam měli pohlídat líp a zkusit ještě dát gól, a místo toho jsme se dva vlastní góly prakticky. Ty jsi říkal, že jste hráli pořád to samý. Nemyslíš si třeba, že už vás můžou mít i ty týmy přečtené, jak hrajete, a proto se na to takhle připraví, třeba zejména na Honzu Matouška? No tak určitě, tak ty týmy nejsou blbý, tak už to bylo tuším 6. kolo, takže ty týmy věděli, jak hrajeme a my hrajeme na co máme, to co je nám vlastní, a samozřejmě ty týmy se na nás budou připravovat, ale říkám, dneska se nám bohužel nedařilo od první až na nějakých 20 minut druhý půli, tak i konec zápasu se nám bohužel neprodařil. Jak hodnotíš situaci po 6 kolech 8 bodů? Chtěli jsme vyhrát, no. Kdyby jsme vyhráli, tak to je super vlastně po minulým týdnu, kde jsme remizovali na Spartě 2-2, ale teď jsme dostali, dá se říct, takovou facku a musíme se to zase zhodnotit a ve Zlíně zkusit urvat nějaký body a zase se vrátit tam, kde jsme byli.